a tancuješ. Už to máš vychytaný a směješ se, jak z růže květ. Jo, ho, ho, obsík je tady, připrav se teď, to rozjedem. Jo, ho, ho, obsík je tady, 3, 2, 1, už tancujem. Je pravá, levá, dopředu, je pravá, levá, vzad. Je s obsíkem si zatancuj a buď kamarád. Je pravá, levá, dopředu, je pravá, levá, vzad. S obsíkem si zatancuj a buď kamarád. Kroky stranou udělej a zatoč se hned. Je zaskákej si na místě a roztoč celý svět. Tak pojď znovu do strany a zatoč se teď. Je zaskákej si na místě. Kouzlit. Umíš kouzlit, holčičko? Já tě to naučím, hele. Děcka, dávejte pozor, i rodiči, jo. Pozor, já mám tady tu ruku úplně levou. Ha, je to tak? Je to levačka? Nedělám to dobře? Já jsem si to říkal, kluku, ale dobře, hele. Já tady mám takovouhle krásnou pravou krabici. Je to pravá krabice? Já si myslím, že to je pravá krabice. Dávejte pozor, co se do ní asi tak dává. Pico, no jasně, máš na pico? Máš taky ráda pico, holčičko? Maminko, máte ráda pico? Fakticky, já vám ukážu pico, podívejte se na to. Ha, ha, ha. Mám tady krásně dobrou pitno. Ona není krásná, ani není dobrá. Ona je taková trošku dřevěná. Ale já se vás zeptám, hele, jak se ta pico jmenuje? Jakže? Rajčanová, přesně, no, tak, zase se nachází pizza. Dneska ukažte prstíkem, kde se nachází pizza, rychle. Tady? Právě jsme dobrý, maminko, to je dobrý. Ne, ale já vám to slyším, jo. Jdeme na to, ale kde se nachází pizza teď? Je tam, jo, myslím, že tady, jo. Tak to je pravda. Jo, ty se taky splet. Tady není zápečku. Myslíš? Dobře, já ti to ukážu ještě jednou. Podívej se na to, tady není. Aha, tak, kde? Jo, ty jsi už na to přišel. Já to takhle otočím a ta pizza musí být tak oni tady. Co? A my to by se smějete, jako by to nebyla pravda. No ale já to zkusím ještě jednou. Jo takhle, já se otočím a ta pizza je tady. Aha, dobře, tak ještě jednou, jo. Tak pizza kde teda? Tady? Aha, a kde teda? Tady? My se krásně nakláníme jak při ping-pongu nebo při nějakém tenisu. Mám otevřít i tu druhou. To si děláš legraci. No to bylo před tím celý kouzlo. Hele. Teda, kdo by to seděl? Já si teda sedám to sako a zkusíme ho najít. Tak sunem vám sako. Jdu si ho odložit. Tak děcka, kde je ta pizza? Tak tady není. Tady tak cože? Zádu? Pasuj po jednu zádu, no tak jo. No tady nic není, děcka. Za zádama. Já tam nic nemám, děcka, co plásíte? Holčičko, pojď nahoru, pojď. Pojď rychle, pojď. Jak se ukázat, jmenuješ? Natálka, Natálko, kde mám tu pizzu? Tak, čo? Natálko, fakticky je tam. Zatleskejte Natálce, velký potlesk. Natálko, tak já si teda takhle odložíme, že jo? Každopádně já ti to dám tak, jak to přesně patří. Uděláme z tebe krásnýho černokněžníka, velkýho knoštíka. Tak, maminko, co to je? My jsme si psali, že mě to normálně vyberete. Ona mě to vybrala s tebou. Vidíte dobře? Musíš uklidnit své ruce, svoji hlavu a zkuste to udělat takhle hlavu, že si kouzlíš. A ne, to kouzlí, pojď. Ča. Hele, už se to povedlo. Já si budu nechal zbytet hlavu, ne? Vidíš, dobře? Levým nebo pravým okem. Vidíš, levým nebo pravým? Ono nevidí žádný. Aha, tak pravý? Je to lepší? Levý? Je to lepší? Oběma je to lepší? No já vím, že není, víš proč? Protože se vypadá tak, podívej. Takový velký oči a kuka zasvítil. Pojď si blázno rychle. Ja. Co to je tohle to kluku ještě jednou? Ja. Já stávám 800 korun. Nechničit, jak se jmenuješ? Dobře, Tomáši, Tomáš. Jak se jmenuješ? Tomáš? No já jsem ti to říkal, že Tomáš. Ale jestli jsi Tomáš, to teda nevím. Já vám ho představit, jo. Hele, on se jmenuje Tomáš. Ne? Jak? Jo, Tomáše. Ahoj, jak se jmenuješ ty?
Eliska, to je Eliska, jo. Tak to je Eliska, tak to máš. Potrž to, že si ty to si, ty to máš. Jakmile bude držet kouzelnickou kulku, já vás to naučím, děcka. Ne? Co to je, tohle? Tomáši, já jsem ti to dal, abys mi to nezničil. Maminka, máte 800 korun, máte tady. Bílá a černá, je to tak? No jo, ale pozor, nepřežijte to hlavně s tím pivem tady, protože pozor. Člověk, který vypije jedno pivo, vypadá takovou, vidí, zákonitě takovou krásnou hůrku. Ale pozor, jakmile se napije trošku víc, už vidí trošičku jinak, vidí bílo-černou. A když se napije ještě víc, dávit pozor, tak už vidí takhle. Takovýhle krásný hůrky, prosím tě, jenom limonádu a já už ti dávám tu krásnou hůrku, že má bílý a černý konec. Prosím tě, ty jsi to dělal, jdeme na to, podrž to a jedem. Tak, jakmile udělá kouzelnické zapínadlo, znáš jaký kouzelnické zapínadlo? Tak já ho to naučím, tak brá. Co to je tohle? Kamaráde, tohle, no s tímhle tím přece nemůžeme kouzlit. Hele, já mám ještě jednu kámo, čas ti to do té ruky děl. Tak je beda, bro, hele, zase. Jakmile bude držet kouzlit? Co to zase je? Tomáši, no to chci, nejde takhle čeveče, já vím, že jsi červený, žlutý. Jaký, žlutý? Tak žlutý, ještě nic nedělej, tak jsi to nej. Ty jsi asi růžový, že jo? Tak růžový, a ti to, půjde, tak já jsem se splet. Růžový nebo červený? A jo, ty ne. Tak tuhle si vem, tu růžovou, jo? Tu červenou, tak dobře, tak tu červenou. Ne, tu růžovou. Tak tu růžovou, dobře. Tak tady máš červenou, kreslíme, to jsem zvědav, co z toho vznikne. Až budete víc, zvedáte ruku. Tak pozor, připravte se, takhle vypadá maminka. Tudo. Ještě jednou. Dobrý, jsi skvělá. Nahoru ručičky. A klub se oznamuje, že právě teď. A budeme skákat? Tak zkusíme, pojď. Skáčeme. A do tvoje klubu je to dobrý. Skákej. Pořádně ještě. A pomoc nahoru. Zkus to ještě víc. Super. Vysvět. A pus, to je vodo. Hele, voda to umí. Zkusíme to, je tam něco? Co jsi říkala? Tady tam nic, já vím, že ne. Tak jdeme na to, hele, buk. Všichni? A teď tam hoď třeba nějakou tu mici. Hoď tam. Teda ty seš dobrá, hele, tajska. To je dobrý, hele, přeskusí na tu značku tady. Přeskusí tam, to je vončo, pozor. Já ji tam dám. Chceš jít? Aha. Hele, kouk, ale další. Další 50 koruna, hele, zkusíme jí tam dát ještě jednou, co máš tady? Hele, další pajska. Co máš tady, ukaž? Další 50 koruna, teda já vám řeknu, to je dobrý. Další 50 koruna, počítáte to vůbec? Yeah. Další pajska, to je dobrý, hele. Ha. Další 50 koruna, zkusíme to ještě jednou? A další 50. Teda já vám řeknu, přátelé. Jdeme počítat, děcka, umíte počítat na hlas? 8 peněz. 8x 50 kolik? 150? To jsi dobrá. Hele, to vůbec nevadí, my to jdeme trošku zkusit jiným způsobem. Tak, hele, podívej se na to. Já si tě takhle půjčím, Lukáš, a zkusíme z toho ucha, jestli to bude. Hele, zkusíme to, je tam něco? Není. Haha. To hele, 50 vypadá, to je dobrý. Zkusíme to ještě jednou, Lukáš? Jo, co ten nos? Ale jestli chvíli, že tam bude takovýhle krásný, teplý gumí? Zkusíme, tak dobře, tak pojď. Jeden, dva, a tři. Hele, zkus udělat takhle. To je ono. A udělat. Hezky. Já tady dále mám pro tebe červený balónek. Podívejte se na to. To je červená. Jaká? Oranžová, no to je jasný. Já napoukynu ten balón. Prosím tě. Hlavně mi ho pohlídej, ať neuletí jako tady ten stůl. Prosím? Tak a s tím pěnkem se dají dělat různé skvělé věci. Například se dá udělat z toho pejsek za vteřinu. Zkusíme to? Tak jdeme na to, hele. No nějak se to nepovedlo, to je had.
to vyřešíme. Ale já z toho umím udělat ty perfektní husty. Dáš podrž je? Je to dobrý, husty tam jsou, pane. Je to hrapeli, a počkejte. Držela jsi už někdy v ruce opravickou pistoli? Fakt ne? No dobře, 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 tak to zkusíme. Tak, zkus si to na nečisto. Udělej takhle. Ano, přesně tak. A zkus vystřelit přesně na ten balón. To, to je dobré, to maminko, co jste mi to tam zase dala? Ona mi to mám třeba vyměnila, co? Pozor! Raz, dva, tři! Skvělý, co je na této kartě? Pyramida. A co je na této kartě? A poslední kartu. Co to? My máme jednu kartu, druhou, třetí a čtvrtou. Já to otočím a tady vám ukážu, že zde se nachází velká předpověď. Vyber si jakoukoliv kartu, kterou chceš. Pěkně si vyndej, tak. Co tam máš? Ta švaha. Pozor, měl na výběr jednu možnost, druhou, třetí a čtvrtou. Jsem zvědav, jestli se to bude shodovat s naší předpovědí. Tak já to vyndám takhle. Ukaž? No, jsou tam teda nějaké věžičky, jsou tam nějaké stromečky a já si myslím, že podívej se na to, že jsme to krásně tepli na jedničku s hvězdičkou.